Čus, žlutej Pikachu, a dneska vás dám dalšího videa. Dneska zahrám Blood Engine 2. No, lidi, takže vidíte mýho skina, mě se strašně líbí, udělal jsem si skina. Mám novou tu, dneska vás budu zdravit vždycky vás budu zdravit, možná ne, možná to zapomenu, ale vždycky vás budu zdravit. Čus, někdy modrej, někdy bílej a někdy žlutej budu vás zdravit. Někdy modré Pikachu, takže čus modré Pikachu, čus bílý Pikachu, nebo černý Pikachu, nebo žlutý vás někdy budu takhle zdravit. No, jinak, no, zahrám si Blood Engine. Jdem zabíjet, OK? Trojka. Ne, ne, kamo, já ti helpnu. Já mu help. Jdi pryč, ti. To je noobák, normální. Ne, ty mi. Ne, ty mi. Hej, real? Ne, to je fake, že jo? Počkej, já se, jdi pryč, idiot. Hacky. Nechci hackovat. Jdi pryč, ukáže si, je to pravda. Je to fakt on? Ne, to je fake. To nemůže být on. Já se kouknu na něho pak, na to video. Uhni ty samko. Ty píčo, jedna malá. Oh, pardon, já nebudu nadávat svýmu, kterému odběratel. Já jsem jeho odběratel, jako panček. A nebudu mu říkat, že je píčo. Pěkně si to udělal, kámo, ale i tak pro fanoušky. Ty pič, já jsem ti zachránil kokusa, ty vole. A on se měl děti takhle. Ty mluvé malý. Pocem. Skáču. Ne, bomba! Já jsem mrtvej. Ne, ještě mi mám život, ještě mám život, kopuji do. To bylo přímo, ty vole, to bylo přímo do hlavy katanou, hej. Ach, jo, nemám hlavu. Okej, mám teďka. Tam pukla nuka, nebo co? Popcorn! Piče! Pomoc, kurva! Za hodinu přijde mama, nechci, aby si to prostě. Jdi pryč! Sketch, what custom? Ať přijde. Tak. No. Je, noob je kamuš. Okej. Sketch. Rozhodující fight. Nemám ruku. Spadla mi tam. Revi.
On mě oživu. Ty hajzlo, hej. Ještě žiju, kámo. Ještě žiju. Ne, on mi tam hodil bombu. On mi tam hodil. Ne, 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 kámo, ne, ne. Já se schovám. Mě nezabijou. Zavolám policii, ty vole, 158 na vás, kokot. O, karma, ty vago, bacon, karma. Hej, ne, že bych neměl bacon i rád, ale karma za to, že mě zabil. Naboural do skřínky, ty vole, opilec jeden. Hlava je míč, lol. Na počet. Jdeme, boss, kámo, nemám na tebe náladu, ale... Idiot! Hej, ale nepůjdete na mě dva, hej! Nebo tři, já nevím. Já mám 112 kill. Lidi, koukejte se, já potřebuji 150, to je hodná zbraň. Koukejte. Ne, tak 110 kills, ale... Vedle, vedle. Ty idi, blbý, stupidní píčusy. Dva nejdete, poraď. Ale nebudu to mít. Já jsem viděl, že na mě půjdeš, tak jsem se připravil. Zrovna v tenhle ten čas na mě zautočíš. Nejde mi se, ať se vyhýbáš, jak šulím, ty vole. Kurva. Píču. Hej. Jak mi tady vypadne? Ten nos je taky rozseknutý, hej. Ale prst mi vyletěl tam. Tak si vezmu toto. Proč ne? Schválně s... Ty vole, to všechno, jak to zraním? Ne, ne, jdeš nahoru i když hodíš. Spal se klidně dole, mě to je jedno. Spal se, vydrží to. Nezachrání, ale jo, zachránil. Tak se vzmu sekera. Sice sekera není silnější, ale to už. A proč kurně pálíte, kurva, to tam je? To jsem udělal, jak ve vlast vědět, jak ve vlast vědět, mě mučíte normálně. Vy mě mučíte jak z to ve vlastivědě, tam toho, já už nevím, jak se jmenoval. Kurva. My mám přírodopis a to už nevím. Nedělám si sranu, mám furt vlastivědu. Uf. Jinak nevěřte Robinovi. Gamer to ví, je mu 10, nebudu to no. Je bude mu 10 nebo 11, ale určitě ne 12. Fůj, že mu je 13. Jak může být setře
taky mu jeho sestře 14, když ona měla 14 už dávno, musí jí mít tak 16 nebo kolik jí musí mít, ty vole. Čupek. Už. Jo, ne. Promiň, Bacony, ale čekal jsem dlouho, než se tam vyšlo. Spadl na tohle. To je obrana moje. Ale ne tak docela, když mě střejí zmarně. Ta krev jak vystříkla ze mě. Pak, moje specialitka. Ua! Teď jenom kdybych toho dal omylem push a už bych. Ne, a to musí bolet. Jsem dostal hned do hlavy. Jo, sorry, sketchy, nebrej. On je ti reálný sketchy, jo, ber to tak. Neřví! Čo? Dáš mi zle. Ne, bomba, jestli to... viděl. Poraz. Co si kill, ty čupáku. Au. Ten to přežil, super, a já to jediný tady nepřežil. Okej. Okay. Boss měl lovy život. Bacony já nebyl, proč? Nebudu se být s baconama. I kdyby byli zlí, ale jo. Okay. Halo. Šplhej! Sekám ruku. Ne ruku, ale prst. A buď to byla holka nebo kluka, já nevím. Kolik kills mám, ale 150 určitě nikdy nedám. Je maximálně stovku, ale jo, stovku čekám. Dostal jsem back. Nevím. 98 kills. Thank you.
Hej, já to na něho použiju. Takže čau lidi.